Ahoj, vítám vás opět na kanále Make Pro. Dneska tady pro vás máme speciální video, protože si nebudeme ukazovat recenzi nějakého produktu, který jsme si zakoupili nebo který jsme dostali od někoho na vyzkoušení. Avšak ukážeme si tady Make Pro Sticks. Je to náš vlastní produkt, který jsme si navrhli od začátku až do konce, přizpůsobili jsme ho svým potřebám a plánujeme ho nadále vyvíjet. V dnešním videu si ukážeme, co všechno to umí, jak to můžete použít vy doma nebo třeba i pro podnikání. Dále si ukážeme, jak se jedna takováhle tyčka celá vyrobí. Ukážeme si kompletní výrobu, která je velice jednoduchá. A na závěr si řekneme, jaké plány s touto tyčkou ještě máme a jaké plánujeme budoucí úpravy a vylepšení. Jestli vás tohle video zajímá, tak určitě neodcházejte a pojďme se na to podívat. Než si řekneme, co všechno Make Pro Sticks umí, jak jsme je vyrobili a jak fungují, tak si pojďme říct, proč jsme vlastně tuto trubici vyvinuli. V Make Pro se zabýváme, kromě natáčení videí a focení, také eventy na klíč. To znamená, připravujeme pro klienty konference, různé eventy a tak podobně. A měli jsme požadavek, aby jsme takovéto trubice na některé z konferencí využili a dělali s nimi světelné efekty. Protože tyto trubice jsou na trhu samozřejmě dostupné, ale dost často velice za vysoké peníze, tak jsme si říkali, pojďme si vyvinout svůj vlastní, která bude splňovat přesně naše potřeby a zároveň ušetřit nějaké ty peníze. Cesta to nebyla úplně jednoduchá, protože tady vám můžu ukázat. Máme tady dost prototypů, když bych to takhle ukázal, tak tohle jsou všechno prototypy, které vznikaly při výrobě této trubice. A protože si myslíme, že projekt je hodně úspěšný a dobrý, tak jsme si řekli, že vám dáme tu možnost si takovou trubici sami vyrobit a na konci videa vám ukážeme, jak si trubici poskládat a taky vám nasdílíme tiskové modely a seznam hardwareu, který je potřeba si pro tuto trubici koupit. Pojďme si ukázat, co všechno umí. Vlastně ta trubice jako taková se skládá z dvou částí. Ze základny a z té trubice samotné. Napájení trubice je možné jak přes USB-C, jak vidíte teďko jedeme z powerbanky, tak přes klasický DC zdroj, který běží na 12 V. My si zde pak můžeme trubici přepínat mezi prvním a druhým napájením. Jednu z věcí, kterou zmíním zde, tak je to, co jsem říkal na začátku, že plánujeme do budoucna trubici vylepšit a plánujeme do trubice vložit i baterie, aby byla samostatně svítící bez jakéhokoliv zdroje. Nyní si pojďme ukázat, jak trubice funguje. Já si ji odpojím a pojďme si ukázat, jak krásně se dá vyměnit. Vlastně trubici, když zatlačím a otočím, tak ji můžu krásně vysunout. Vyvinuli jsme si vlastně vlastní takovýto nacvakávací systém, který funguje v tom principu, že má přesně dané drážky, takže se nám nemůže stát, že bychom trubici zapojili jiným způsobem než tím správným. Trubici zastrčíme, zamáčkneme ji dolů, zatočíme, trubice se krásně zacvakne a drží nám v místě. Možná si říkáte, proč jsme to neudělali napevno. A to je přesně to, že my trubici používáme pro podnikání a ne na pevné umístění na jednom místě. Takže my si trubice rozebereme, vyndáme a můžeme je krásně vozit takhle zvlášť a základny můžeme vozit také zvlášť. Takže pro transport je to skvělé ušetření místa a my takhle můžeme vozit mnoho těch trubic a nezabere nám to tolik místa. Další věcí, která je na tomto systému skvělá, že můžeme mít různé dílky těch trubic a můžeme je mezi sebou vlastně měnit. Takže teď vám ukážu, když si vezmu jinou trubici za mnou, tak ji do toho můžu zapojit. Tady jsme si odpojili kratší, vidíme, pouze metrovou. Můžeme ji vzít, zapojit, otočit a máme připraveno k použití. Trubici zase vyndám, můžu ji uložit sem. A vidíte, trubice sama po vložení zase začne svítit. Takže ten systém jsme vyrobili takto, aby byl právě jednoduchý, krásně funkční a pro nás jednoduše použitelný. Ještě než si řekneme něco o hardwareu a jak trubice funguje, tak si ukážeme, jak lze trubici ovládat a jak ji lze používat. Zapojíme si ji nyní do elektřiny. Zapojíme si do ní trubici zpátky. Tak,
Je to skvělé, já to úplně zbožňuju pokaždé, když to tam zapojím, tak si říkám, že to je fakt super. My máme nastavenou trubici, že po zapojení a zapnutí se sama nezapne. Teď si pojďme říct, jak vlastně trubice na čem běží. Vevnitř v základně máme ESP32, konkrétně od Laskakitu, který je připravený pro využití s výlet softwarem. Nevím, jestli znáte výlet software, určitě budete mít všechny odkazy na použitý software a hardware v popisku, ale vlastně celá ta naše základna běží na výledu. Je to open source software, který vyvíjí mnoho nadšenců a protože je jednoduchý, ale zároveň robustní a funkční, podporuje pro nás důležitý DMX protokol, tak jsme se rozhodli, že ho využijeme. No a výlet má svoji vlastní aplikaci. Vy, když připojíte trubici ke své Wi-Fi síti, tak pak můžete vzít telefon anebo počítač a můžete se k trubici připojit. Já jsem si nyní otevřel aplikaci Výlet, tady vidíte, a teď si můžu trubici zapnout a zesílit intenzitu. Tady, abyste viděli, máme úplně jednoduše zesilování a zeslabování a vypínání a zapínání. Když si potom trubici rozklikneme, tak můžeme měnit nastavení barev, používat různé efekty a tak dále. Takže vlastně trubice je možná používat úplně jednoduše po připojení k Wi-Fi. Můžeme ji integrovat do třeba například Home Assistantu nebo přes MQTT server a můžeme ji tím pádem zprovoznit i z naší chytrou domácností a využívat ji pro nějaké automatizace a tak podobně. Můžeme ji používat při tom, když si pustíme film, že se nám zapne, poběží v náladě, kterou si tam nastavíme a tak podobně. Výlet sám o sobě obsahuje mnoho efektů, mnoho přednastavení, které my můžeme volně využívat a přizpůsobit si tak trubici sami pro sebe. Jak jsem již naznačil, my budeme trubice používat pro podnikání a tady je další důvod pro to, proč jsme zvolili výlet. Protože výlet sám o sobě už obsahuje možnost ovládání přes DMX, to je protokol pro osvětlovače. A jelikož na akcích, eventech děláme osvětlení, tak přes protokol DMX používáme veškerá světla. No a tak jsme se rozhodli, že využijeme právě výlet, který to již podporuje. My jsme si nakonec ještě ten DMX systém trošku upravili, takže jsme si vlastně stáhli výlet a trošku jsme si firmware poupravili tak, aby nám DMX fungovalo podle našich představ. A i tento upravený firmware vám potom nahrajeme do popisku videa, kdybyste to taky chtěli použít. Pojďme trošku zabřednout do hardwareu jako takového. Výlet nám běží na 12V LED páscích, které jsou volně k dispozici. My jsme se rozhodli, že využijeme 2 ledkových pásků, aby jsme měli větší intenzitu svitu. Myslím si, že pro většinu lidí pro efekt stačí, když do toho profilu vloží jenom jeden pásek, sníží tím spotřebu a nároky na zdroj nebo na powerbanku. Jelikož chceme, aby tyto LED trubice byly jednoduše vyrobitelné, snažili jsme se opravdu zachovat veškerý hardware, pokud možno v naprostém základním designu. Použili jsme tyto krásné profily hliníkové od společnosti Lucifer. Zase dáváme do popisku videa, kde tyto profily zakoupit a k profilu si potom ještě koupíte takovýto difuzor, který se na ten profil krásně nacvakne. Zde přicházíme k první takové složitější úpravě. Museli jsme si vlastně tady, aby to bylo krásně vidět, tak jsme si tady na konci museli trošku upravit pro ten náš 3D výtisk ten konec toho profilu, ale to si pak ukážeme při té samotné výrobě a montáži. To je jeden z prvních takových lehkých úprav. Vezmete si rozbrusku nebo pilku a uříznete si ten konec. Potom zde máme ještě lehce upravený ten profil. Tady máme ještě ten originální, ale potom při té výrobě si ukážeme, jak se ten profil upraví, aby tam šel vsunout. Teďko si trubici vypneme, odpojíme. Já si s dovolením dám dolů i tu powerbanku, ať nám tady nepřekáží. Trubici si vycvakneme a rozebereme si samotnou základnu. Použijeme tady nástroj, ať se nám to dělá rychleji. Už zde vidíme náš důraz na detail. Tady ty šroubky, které jsme vložili ze spodu, máme černé, aby nám krásně ladily s výtiskem. Tak, vyndáme si
tištěný díl a vidíme dovnitřku naší základny. Tady, abyste to krásně viděli, tak si takhle namíříme na kameru a řekneme si, z čeho se nám základna skládá. A vlastně zjistíte, že to je strašně jednoduché. Kompletně celý ten výlet běží, jak jsem říkal, na ESP32-C3 od Laskakitu. Je to speciálně navržené Laskakitem pro používání LED pásku s softwarem výlet, takže to splňuje, co všechno potřebujeme. Tato deska od Laskakitu je výborná v tom, že nad ní opravdu někdo přemýšlel. Máme zde USB-C vstup, takže moderní konektor, ale zároveň zde máme pin na Power In, který funguje jak na 5, 12 nebo 24 V. Prostě v rozsahu, který nabízí moderní LED pásky. Takže perfektní je, že nemusíme převádět náš 12V vstup, ať už z USB-C nebo z DC konektoru, na 5 V pro ESP, ale můžeme nechat těch 12 V a ESP se nám na těch 12 V krásně rozběhne. Pak zde máme samozřejmě uzemnění a máme zde jeden datový kabel, na který máme vložený tranzistor, aby nám tam neprocházely nějaké ruchy. Zde vidíme, že máme 3 kontakty, kde máme plus, ground a také ten digitální pin. Říkáte si, jak se tyto konektory propojí. Jedná se o neodymové magnety, které se nám napojí na konci trubice na tyto 3 vlastně kontakty. Kontakty mají důmyslně vloženou pružinu, takže krásně, když to zasouváme, tak musíme právě na trubici zatlačit, aby jsme zmačkli pružiny, zacvaknout. Trubice nám tam díky tomu v tu chvíli drží. Trubici si zase odpojíme. A poslední, co si popíšeme, je ještě tento šikovný USB-C vstup, který komunikuje na základě protokolu Power Delivery, na kterém máme navolených 12 V, takže musíme používat zařízení, které podporuje Power Delivery, nemůžeme to napájet jakýmkoliv USB zdrojem, takže použijeme zařízení, který podporuje Power Delivery. Tento modul nám vykomunikuje 12 V a tady máme jednoduchý přepínač, kterým si volíme mezi DC a USB vstupem. Pak máme rovnou napájený 12 V na LED trubici, máme napojený ESP a můžeme s tím pracovat. Protože nám jde opravdu o robustnost a funkčnost, tak jsme nevolili klasicky jenom díry na šrouby, ale všude jsme použili vložky, aby bylo možné samotnou základnu jednoduše rozebírat, hlavně ji rozebírat mnohokrát, aby se nám ty závity časem nezničily. Poslední, co bych rád zmínil, jsou použité materiály. Vlastně základna, tento kryt základny a ta střížka té základny, ten vršek, tak je vytisknutý z PLA. Uvažujeme o tom, že některé vytiskneme i z PETG, ale protože budeme využívat hlavně interiorově, tak nám dává PLA největší smysl. Je to levný materiál, dobře se s ní tiskne a je taky dost pevný. PETG by přece jenom bylo trošičku měkčí a chceme, aby to bylo robustní. No a co se týká toho středu, kam umísťujeme trubici a vlastně konce té trubice, tak tyto 2 části máme vytištěné z ASI. Zase, protože chceme, aby to hodně vydrželo, aby se nám to nezničilo teplem, protože se nám trošku ty kontakty samozřejmě zahřívají, takže jsme zvolili ASU. No a mysleli jsme i na to, aby jsme šetřili přírodu, netiskli při zničení hnedka všechno znova, takže tento díl, potom až si budeme vlastně tu základnu a tu trubici montovat, tak tento díl je tam vlastně našroubovaný zase do vložek závitových, proto, aby když se nám vychodí tady ten mechanismus zacvakávání, tak aby jsme mohli tento díl odšroubovat a vyměnit ho, zůstal nám ten největší díl na tisk v celku a my si mohli měnit pouze ty ochozené díly. Poslední, co zmíním, je něco ohledně toho ESP. My jsme vlastně zvolili tento modul od Laskakitu, ale protože jsme procházeli mnoha iteracemi, tak jsme tuto základnu vyrobili i pro klasický ESP8266 a také pro ESP32 v provedení, které máme dole v linku. Takže pokud budete chtít zvolit
jiný modul, budete chtít zvolit jiné ESPčko nežli Láska-Kit, tak to není problém. My vám k tomu dáme jiné 3D modely té základny a vy si vytisknete podle své libosti, který modul budete potřebovat. Zde jenom upozorním, pokud použijete jiný modul, který pracuje s 5 V, budete do celého tohoto setupu muset ještě vložit step down konvertor, který vám překonvertuje 12 V na 5. Vlastně to je i jeden z důvodů, proč jsme volili Láska-Kit, aby jsme ušetřili o jeden hardwareový díl navíc. Poslední ještě poznámkou k Láska-Kit ESPčku je ta, že, jak říkám, někdo v Láska-Kitu hodně přemýšlel a výstup toho datového pinu z Láska-Kit desky je 5V. Vlastně, když máme potom delší ty trubice, za sebou mám 2metrovou, tak se nám může ztrácet signál, protože samozřejmě je tam těch LED mnoho a ke konci té trubice by se nám mohl ztratit signál a tak je doporučeno i na stránkách výhledu používat takzvaný digitální převodník, který nám těch 3,3 V, které poskytují klasické digitální piny ESPčka, převede na 5 V, aby jsme měli větší jistotu toho, že nedojde k nějakým ztrátám digitálních informací v průběhu celého toho LED pásku. Co se týká náročnosti na elektrický proud, celé nám to běží na 12 V při maximálním zatížení 2metrové trubice s 2 LED pásky, to má odběr zhruba 38 W. Takže abyste měli představu, kolik 2metrová trubice s 2 LED pásky odebírá energie. Myslím si, že jsem popsal veškeré základní důležité informace o našem Make Pro Sticks. A jak jsem vám na začátku videa slíbil, nyní v druhé části videa si ukážeme, jak si nainstalovat výlet, jak složit celou základnu, co k tomu budeme všechno potřebovat, jak si složit trubici a na závěr videa uvidíte, že po jednoduché montáži během pár chvil můžeme mít krásně svoji vlastní trubici. V první části videa jsme si řekli, jak tyčky fungují, z čeho se skládají, co všechno umí a k čemu je používáme. Jak jsme vám slíbili, tak druhou část videa věnujeme tomu, aby jsme si jednu tyčku složili tady z hardwareu, který zde máme před sebou. Dole v popisku videa dostanete aktuální seznam dílů. Prosím, berte to tak, že to točíme nyní začátkem roku 2025 a že do budoucna se může trošičku ten hardware změnit, ale všechno vám budeme vždycky v tom videu aktualizovat, aby tam byl aktuální hardware, aktuální modely a tak dále. Ale může se to trošku lišit od toho videa, které teďko točíme. Jedno takové upozornění, pokud si budete svoji tyčku skládat, tak to berte tak, že to je na vlastní nebezpečí. Nám tyčky fungují, všechno bez problémů, ale pořád je to elektronika, pořád si to stavíme sami, takže je potřeba dávat pozor. Takovéto video točíme poprvé, takže prosím, buďte trošku ohleduplní, možná někdo z vás lépe pájí, někdo z vás třeba lépe pracuje s nástroji a s nářadím, ale pro nás to není zcela běžná obživa, živíme se natáčením videí a foto, takže to skládání nemusí být úplně podle vašich představ, ale vynasnažíme se, aby to prostě vypadalo jak nejlépe mohlo. Nebudeme se zdržovat a pojďme si říct, čím začneme. Pojďme si první shrnout, co zde máme. Máme zde vlastně tu základnu s tím krytem, pak zde máme ten držák, kam se nám zacvakávají ty trubice a konec té trubice, včetně zátky na konec trubice na ucpání vršku. Tyto dva díly jsou vytištěné z PLA, tyto dva díly máme vytištěné z ASI. Samozřejmě pak tady máme ten bílý díl, ten je zase vytištěný z 5G, protože je blízko těch ledek, kdyby se zahřívaly a hlavně je vsazený do toho hliníkového profilu, který chladí, tak aby to vydrželo trošku více. Pak zde máme výlet od Láska-Kitu, ten jsme si popisovali už předtím. Máme zde jedno USB-C, na kterém si budeme muset taky přepnout voltáž. Máme zde přepínač, DC vstup a pak zde máme nějaký hardware, který budeme používat k složení. Po levé straně mám nějaké nářadí, uvidíte, které budeme používat a ještě si připravíme pájku. Nežli se pustíme do samotné montáže, vezmeme si zde výlet, připojíme si ho do počítače a naflashujeme si aktuální firmware.
Jak jsme již ve videu zmiňovali, mozkem našich trubic je software výlet. My máme otevřený v prohlížeči instalátor, který takhle pěkně v prohlížeči umí nám naflashovat tu naší Laskakit desku. Pro zkušenější jedince je možnost samozřejmě využít třeba VS Code na instalaci svůj vlastní firmware nebo si stáhnout firmware z GitHubu. Případně tak jako my, který jsme si kód upravili, tak si to také flashujeme přes VS Code. My si ukážeme ale tu nejjednodušší variantu, která si myslím, že je uživatelsky nejpřívětivější, a to je tady právě ten instalační modul na této adrese. Odkaz na tuto stránku vám určitě dáme do popisku videa. My máme připojenou tu desku a můžeme začít instalovat. Zvolíme si verzi systému, my použijeme nejnovější verzi, aktuálně 0.15.0, zde si necháme plain, dáme instalovat a ve chvíli, kdy klikneme na instalovat, tak nám tady vyskočí možnost vybrat si port, na který to chceme instalovat. My zde použijeme ten USB G-Tech, to je to naše ESPčko. Dáme připojení a vidíme, že systém za nás teď provede instalaci téměř sám. Zde máme teď možnost install nebo logs and console. Vydáme install výlet. Teď se nás to znova zeptá, jestli opravdu chceme výlet nainstalovat a že provede vymazání dat na naší desce. Dáme install. No a nyní proběhne instalace, jak vidíme, smaže se nám flash paměť desky a poté se nainstaluje celý software. Tak, instalace je dokončena, dáme si next. A teď je potřeba se k ESPčku poprvé připojit, takže si zavřeme. A nyní si výlet zrestartujeme tlačítkem restart. A nebo můžeme odpojit a připojit k počítači. Ve chvíli, kdy jsme zrestartovali ESPčko, tak pokud znovu klikneme na tlačítko install, připojíme se k naší desce, tak vidíme, že instalační software zjistí, že už máme výlet nainstalovaný a nabídne nám jiné možnosti. Buď můžeme smazat ty data, můžeme udělat instalaci zcela novou, anebo tady můžeme dát možnost Connect to Wi-Fi a touto možností si nastavíme, kam se chceme připojit. Dáme si Connect to Wi-Fi, zde si dáme název naší Wi-Fi, dáme si heslo, dáme si Connect a vidíme, že se nám výlet teď připojuje k naší Wi-Fi adrese. Potom, co se nám výlet připojil, tak si otevřeme náš router, zjistíme si jeho IP adresu, to je potřeba jenom při prvním zapnutí a tu si vložíme do prohlížeče, dáme si Enter a nyní se nám otevře prostředí výletu. Zde si ukážeme pár základních nastavení, aby jsme se lépe k výletu připojili, co si změníme a pak se půjdeme pustit do montáže. Otevřeme si config. Zde máme Wi-Fi setup, ten si také otevřeme. Zde máme Wi-Fi, ke které jsme připojeni, samozřejmě její heslo. Tady bychom mohli dát scan a naskenovat si jiné Wi-Fi adresy, to nyní nevyužijeme. A pro lepší přístup k našemu výletu si zde nastavíme jeho unikátní jméno, aby se nám k němu lépe přistupovalo a nemuseli jsme si pamatovat jeho IP adresu, která se může také změnit. Dáme si sem teďko Stix 10, bude to naše 10. základna, my si pojmenujeme Stix 10, vy si se můžete dát, co chcete. Pak si zde můžeme upravit, jak se bude výlet jmenovat ve chvíli, kdy se nedokáže připojit k naší zde přednastavené Wi-Fi, takže zde si můžeme dát třeba například Stix 10AP a zde si dáme heslo, které výlet bude mít k tomu, aby jsme se k němu připojili. Tohle je důležité k tomu, pokud bychom třeba tyčky odvezli někam jinam, kde není naše Wi-Fi, tyčku si zapneme, tak mezi Wi-Fi se nám objeví Stix 10AP, my se k výletu připojíme, budeme připojeni přímo k němu a tam si budeme moct otevřít právě tady to Wi-Fi nastavení, naskenovat si příslušné Wi-Fi na daném místě a k těm se připojit. Máme tady mnoho dalšího nastavení, ale tohle nám jako základ stačí. Dáme si Save and Connect. V tuhle chvíli jsme si akorát změnili nastavení toho lokálu a té Wi-Fi. Výlet se nám samozřejmě pokusí znova připojit k té nové Wi-Fi, protože tam je Save and Connect, ale to nevadí. My už si teď můžeme dát Stix 10.local, dáme si Enter a vidíme, že už jsme se k němu připojili pomocí Stix 10.local, nemusíme si pamatovat IP adresu.
Můžeme si uložit heslo k našemu Stix10 a ukážeme si ještě základní nastavení ledek. Dáme si znova config, dáme si LED preferences. Zde vidíme, že si můžeme nastavit, kolik máme ledek a tak podobně. My si zde vypínáme ten brightness limiter, protože používáme 12V ledky a máme dostatečně silný zdroj, na to si prosím dejte pozor. Používáme ledky VS2811, takže si necháme zvoleno toto. Případně kdybyste použili jiné ledky, tady si vyberte, které používáte. Na našem LED pásku máme pořadí BRG. To si pak dá jednoduše zjistit, když si zapnete zelenou barvu, tak jestli vám svítí zeleně, když si zapnete červenou, jestli červeně, jestli modrou modře. Případně si zde prohoďte pořadí, abyste měli správně to pořadí těch ledek, který máte v tom pásku. Zde máme nastavení délky našeho pásku. My máme na další nejdelší tyči 40 segmentů, 40 těch jednotlivých ovladatelných ledek, takže si nastavíme 40. A tady pozor, u Láska Kitu ten komunikační port pro ledky je 5. Zase, pokud byste použili jiné ESPčko, tak je potřeba si najít, na který GPIO port jste si připojili váš digitální input na ledky a ten si zde zvolíte. To je z toho základního nastavení všechno, zase si můžeme dát save, uloží se nám to a v tuhle chvíli máme ledky připravené. Ještě pro ty, kteří by chtěli používat DMX protokol tak jako my, zde máme Sync Interfaces a když si pojedeme níže, tak zde si můžeme buď zvolit SACN nebo ArtNet, my používáme ArtNet, nastavíme si Start Universe, necháme si na 0. DMX startovací adresa je samozřejmě podle toho, jak máme nastavený pult osvětlovače, takže můžeme začínat třeba na adrese 1 a zde si můžeme vybrat mod DMX, který budeme používat. My jsme ze začátku používali dimmer plus multi RGB, případně aktuálně používáme náš vlastní mod, který tady máme jako Make Pro dimmer plus multi dimmer RGB. Pokud byste měli zájem o ten náš mod, tak neváhejte napsat do komentáře nebo nám pošlete e-mail a my s vámi rádi sdílíme tento firmware, případně do budoucna ho plánujeme nahrát na GitHub, takže se nebojte, že by se tam neobjevil. Máme k němu i vlastní personalitu pro Avolites. No a zase si dáme save. Vrátíme se zpátky do toho prostředí a zde vidíme, jak si můžeme výlet různě nastavovat a ovládat. Kdo by ještě chtěl tady si změnit název, tak si může dát config, dát si user interface, tady si můžeme nastavit třeba make pro Stix 10, dáme si save a nyní uvidíme, když se vrátíme zpátky, že tady máme make pro Stix 10, máme to i tady v rohu. No a v toto prostředí výhledu, o tom si nebudeme více říkat, nebudeme se více zdržovat, ale tady už si pak můžeme ovládat, jakou barvu posíláme, jaké používáme efekty a tak dále. To už nechám na každém z vás, aby si tohle prošel, co všechno výhled umí, případně se toto dá právě otevřít v té aplikaci, jak jsme si ukazovali. A nyní se pojďme vrátit zpátky k montáži. Firmware výhledu máme naflashovaný na Láska Kit ESPčku a pojďme se vrhnout do stavby samotné základny. Jako první si vezmeme základnu a pomocí pájky a insertu si zatavíme do základny ty inserty. My máme přímo od CNC Kitchen na ty inserty takový speciální nástavec, dám vám odkaz do videa. Vezmeme si kleště a inserty tam postupně vložíme. Zde někdo z vás možná má i pořízený takový ten kolmý nástroj na vkládání insertů. Samozřejmě ten by byl lepší, ale zvládneme to i bez něj. Celkem zde máme 8 insertů. U těch insertů dávám upozornění, dejte si pozor na tu správnou pozici. Musíme ten insert, nevím, jestli to bude vidět, ale musíme ho vložit tou hranou, která je uspůsobená k tomu vkládání. Co je opravdu skvělé, všechny ty věci jsme tiskli na Prusa, ať už Core One, anebo Prusa MK4S, dokonce i na XL-ku. A co je super, že si to člověk vymodeluje, navrhne, vloží tam inserty a všechny ty díly proti sobě sedí. Ta přesnost dnešních tiskáren je opravdu neskutečná. Tak, vložíme si sem poslední insert a to do té
konce té trubice, tak si vložíme insert, kterým se potom zajišťuje ta trubice proti vysunutí toho profilu. Inserty vkládám na začátku, aby mezi tím nám vychladla pájka a mohli jsme si vyměnit ten nástavec na vkládání insertů za klasický pájecí hrot. Pájku si můžeme odložit, vypneme si ji a počkáme, až nám schladne a budeme pokračovat v další montáži. Jak jsem již zmiňoval, pokud vás něco trkne, bude vám připadat, že děláme něco zbytečně složitě, že by to šlo jednodušeji nebo nějaká rada, co byste zlepšili, tak určitě budeme vítat jakýkoliv komentář, protože budeme rádi, když tenhle projekt posuneme ještě o kus dál. Máme připravené ty inserty a začneme si vkládat ty jednotlivé díly. Zde si vložíme, my si to vkládáme vlastně, jak máme 1 a 2, tak zde si vložíme tou dvojkou USB-C, protože to DCčko máme jako hlavní ten. Takhle by to tam mělo krásně nacvaknout a drží nám to vevnitř. Nyní si vezmeme to DCčko. Tuhle tu díru máme ji hodně přesnou, takže občas je potřeba ji trošičku zbrousit zevnitř, aby nám to do toho šlo vložit. Chce to trošku úsilí. Tak, máme vloženo a můžeme si utáhnout. Tím, že nám tam ten DC port drží sám o sobě, tak to utažení není tak nutné, ale stejně si na to vezmeme klíč, aby jsme to pořádně dotáhli. Nemusíme ani ten port držet, utáhneme to jenom tolik, aby se to neprotočilo, ale to bude bohatě stačit. Tak. Když už jsem mluvil o tom protažení té díry, tak ještě upozorním, jak máme tyto díly, všechno tiskneme bez supportů, takže veškeré tyhle díry, kam se strkají ty hlavičky těch šroubů, tak je potřeba protáhnout vrtákem. Jo? Vezmeme si trojku vrták a díru si jenom projedeme, protože tam necháváme jednu vrstvu plnou, aby se nám to krásně pak tisklo. Takže v tomto dílu ty 4 dírky protáhnout vrtákem a potom v té základně zase to samé, aby jsme nemuseli používat supporty, tak protáhnout ty 4 díly vrtákem. To už jsem udělal před natáčením, takže to máme hotové. A poslední je v tomto, kde máme ty pružinky, tak zase ty díry, tam, kde začíná vlastně ta tenčí část, tak mám zase jednu vrstvičku, která nám tam dělá support pro ten zbytek, takže zase vrtákem zvětšit. Tahle díra je hodně přesná, takže těma šroubkama, těma hlavičkama si případně můžeme ještě trošku tu díru takhle jakoby rozšířit. Máme to všechno opravdu úplně akorát, takže aby nám to tam hezky jezdilo, můžeme si tím šroubkem takhle vyzkoušet, že nám to v těch dírách nikde nevázne, aby potom ty pružinky fungovaly tak, jak mají. Tak, to si dáme na později a jdeme pokračovat v té základně. Vezmeme si zde Láska Kit modul, tady si ho vložíme krásně do tohohle držáčku a máme tady připravený otvor na šroubek, vezmeme si šroubek, tady si chytneme si pár závitů ručně. Tohle je vlastně jedno z míst, kde jsme vložky nepoužívali, takže tam se to utahuje do toho plastu, ale předpokládáme, že tohle se nebude tak často vyměňovat, takže jsme zvolili pouze prostě díru v plastu s adekvátní velikostí a přišroubujeme si přímo do toho plastu. Pak zde máme USB-C, z něj si sundáme tu krytku, aby se nám pak lépe předsvakávaly ty voliče a vložíme si zde. Máme zde, nevím, jestli to bude vidět na té kameře, vevnitř máme takové výstupky, na které se to posadí a pak se tady utáhnou zase 2 ty šroubky. Tak, ještě si dotáhneme samozřejmě ručně, nebudeme to přehánět, je to v plastu a máme to utažené. Nyní víte, jak jednoduché bylo tam ten hardware namontovat a my se můžeme pustit do další části. Nyní nás čeká pájení té elektroniky. Tohle si asi trošku zrychlíme, abyste to měli rychlejší a viděli, jak si to napájíme.
Tady se možná ptáte, proč jsme zvolili konektor a proč jsme to nenapájeli přímo do té desky. Zase jde nám o to, aby šla ta deska jednoduše vyměnit za jinou a mohli jsme právě použít ten konektor. Takže zase je to o praktičnosti a vlastně pravidelném používání. Tak, když jsme tady u toho USB-C, tak je vždycky potřeba v dokumentaci si zjistit, které ty piny mají být přeple. U nás je to 1 a 2 nahoru. Takže si rovnou přepneme. Tím jsme si navolili, že to USBčko si bude z toho Power Delivery brát 12 V. Prosím, tady se nenechte zmýlit. Ty USBčka nemění volty z 5 na 12 a tak dále, ale tyhle desky, moduly, tak si vyjednávají z Power Delivery právě různé hodnoty. Takže to není, že by to převáděli, ale domluví se s Power Delivery systémem, kolik má poslat voltů tím USBčkem. Tak, nyní máme napájený základ toho našeho rozvodu a nyní musíme přidělat ty kabely k té základně, do které se zacvakává ta trubice. Vždycky je potřeba, my jsme zde vytiskli krásně, doufám, že to bude vidět, tak tady máme vidět ground, tady máme D jako digital a tady máme V-in, kde máme plus. Ten V-in, tak když si do toho zastrčíme ty trubici, tak zjistíme, že tady máme zadek té trubice, tady pak bude profil, vlastně tam, kde je ten insert, tak je zadek trubice a my chceme, aby ten zadek té trubice byl vlastně vždycky k tomu, kde se zapojí elektřina. Takže to potřebujeme to takto, tím pádem ten V-in bude v čele té základny. Takže si vezmeme nyní nejdříve ten červený plus, 12V, odhalíme si trošku více toho kabelu a nyní si vezmeme magnety. Máme zde 3 magnety a vlastně ten kabel kolem toho magnetu ovineme. Takhle si ho navineme kolem toho magnetu. Tak, si ukážeme, takhle ho máme navinutý kolem toho kabelu, ten magnet. A když máme ten magnet takto připravený kolem toho kabelu, tak tady v té základně vidíme, že máme takové prohlubně právě na ten kabel. Najdeme si V-in, ten kabel si vlastně, je to trošku složitější část, ten kabel si dáme do té prohlubně a ten magnet strčíme do té díry pro ten magnet. A tím se nám zajistí, že ten kabel nám pevně drží kolem toho magnetu a zajistí se nám ta konektivita. Vidíte. A takhle si uděláme všechny 3. Jenom si dejte pozor, abyste nespletli póly a který kam patří. Tak a nyní, když máme všechny 3 propojené k těm magnetům, tak si můžeme tu základnu přišroubovat. Vezmeme si tady stříbrné šrouby a můžeme si je našroubovat. První závity si klasicky chytneme ručně a zbytek si došroubujeme elektronicky. Jak vidíte, krásně to na sebe sedí. Jak jsem říkal, ty 3D tiskárny dnes mají opravdu velkou přesnost. Tady si dejte pozor, abyste si nějaký ten kabel tam samozřejmě neskřípli. Tak, jelikož se jedná o plastové výtisky, zase dotahujeme ručně. My jsme měli tu sílu, kolik to utahujeme. No, tady si ty kabely můžeme trošku porovnat. A vidíme základnu. Máme hotovou. Nyní si můžeme vzít kryt základny, vložit si ho na své místo, zase si zkontrolujeme, že nám tam nikde žádný kabel nezůstal mezi
tím uchycením, vezmeme si černé šrouby. Samozřejmě si můžete použít všude stříbrné, ale my chceme mít to takhle estetické. Nezapomeňte tady, kdyby vám to do těch dír pořádně nešlo, tak si to zvětšit tou vrtačkou. Jsou hodně přesné a máme tam tu jednu vrstvu navíc. Tak a zbytek si zase dotáhneme ručně. Tak a základna je komplet hotová. Tak a nyní se můžeme pustit do montování trubic. Tady ta část je trošku náročnější, ale dá se zvládnout. My už máme připravený profil, jak jsme si ukazovali na začátku videa. Máme tam nalepené ty pásky. My jsme si zvolili 2 pásky, takže budeme muset propojit. A ještě tady ukážu jednou. Tady vidíte vlastně, jak je upravený ten profil. Takhle ho máme seřízlý, aby vlastně tady, když se podíváte dovnitř, tak tam na něj je na ten profil takhle místo, kam se ten profil takhle krásně vsune. A pak nám tam hezky drží a nehýbe se. Takže to si musíme upravit. A na tom difuzoru si musíme takhle odříznout kraje. Vidíte to? Jak jsou odříznuté. Zase, aby tady, kde máme ten držák toho profilu, tak aby to tam šlo krásně sunout. Tato část je trošku těžší. Začneme tou částí s pružinkami a se šrouby. Vezmeme si 3 šrouby. Tohle to jsou 30 mimochodem, tam ty šrouby byly 18, ale dolů budete mít seznam hardwareu, takže budete přesně vědět, jo. Sem dáváme 30 mm šrouby, všude jinde se dávají ty 18. Tady si vždycky vložíme pružinku na šroub a zastrčíme si šroub. Tyto pružinky jsou přímo od Pruši, takže můžete koupit tam, nebo samozřejmě kdekoliv jinde rozměr 15 mm na dílku a 5 na tloušťku, na šířku. Tak, máme vložené ty šrouby, nyní si vezmeme matice, zde poradím, vezmeme si jednu klasickou matici, aby jsme ji měli, my jsme si tam udělali, můžeme 2 klidně, aby jsme měli v tom šroubováku nějakou výplň, dáme si tam tu samojistnou matici a chytneme si vlastně k těm 3 šroubům si chytneme ty 3 matice samojistné. Nyní se zase vysypeme ty klasické matice a tady je důležitý vzít si nyní třeba nějaký utahovák a šrouby utáhnout. A teďko důležitá část, vlastně ty šrouby mají nějaké to předpětí na té pružince a potřeba, aby trošku koukaly, takže si je utáhneme tak, aby nám koukaly zhruba milimetr až 2. Nevím, jestli to bude vidět, ale abyste viděli teďko zhruba takhle, aby nám koukaly všechny ty šrouby. Takže podle toho si utáhneme tu samostatnou matici a bude nám tam vznikat ten pružinový efekt. Já teďko udělám ten zbytek. Tak a vidíme, nyní máme krásně 3 šrouby chycené, máme tady ten pružinový efekt a nyní se pustíme do přidělání drátu. Tahle část je asi nejtěžší, ale myslím si, že ji v klidu zvládnete. Když pak budete dělat trubici třeba už 2., 3., tak už vám to půjde samo. Vezmeme si teďko drát, který si uděláme si trošku delší, aby jsme si ho pak mohli zkrátit případně. Uděláme si každého jeden. Trošku si člověk občas říká, že plýtvá, ale ten drát stojí pár korun a už se mi plnokrát stalo, že jsem si ho udělal moc krátký a musel jsem ho stejně ustříhnout znova. Teďko si odhalíme část toho drátu a vidíme zhruba takovou tu část drátu. Si odhalíme, vezmeme si šroub navíc a takhle ten drát vezmeme a namotáme si ho kolem toho šroubu, aby jsme si udělali takové očko. Tak. Vidíte? Vzniklo nám takovéhle očko. Doufám, že to bude vidět. Tak. A teďko si tento drát vezmeme. Tohle z toho opravdu chce trošku šikovnosti. A já si tady na to vezmu pinzetu. Vezmu si klasickou matici, nesamojistnou, bez silonu. Takhle si to do toho chytnu. A teďko tady na ten konec té trubice, tak zase opět máme vytištěno VIN jako V-in, ground jako černý kabel, zem a D jako digital. My teď máme červený, takže V-in a vlastně ten drát si takhle nasuneme
nasuneme si ho na ten šroub. Doufám, že to vidíte. A chytneme tam ten drát tou matičkou. Takže si vezmeme tu matičku, našroubujeme si na ten šroub a poté si vezmeme zase 5,5 mm klíč a rukou si dotáhneme, aby se nám ta matice zepřela vůči té samojistné a ten drát nám tam krásně teďko drží. A takhle si uděláme zbylé 3. Tak, nyní máme připravené takhle ty 3 dráty a teďko budeme mít 2 možnosti. Buď tu naší možnost, kdy máme ty 2 ledkové pásky, to v tom případě musíme nejdřív propojit a pak si k nim připájíme tyto dráty, anebo v případě, že byste použili pouze 1 ledkový pásek, tak rovnou můžeme začít pájet ty 3 dráty k tomu profilu. Já si teď tady napájím to propojení, napájím to na toto a pak budeme pokračovat v závěrečném složení. Tady ještě rád upozorním, je dobré nemít ty LED pásky až úplně do konce toho profilu, protože tady nám pak končí i ty šrouby, tak aby jsme měli trošku prostoru pro ten pružinový efekt těch šroubů, takže vždycky je dobré mít zhruba 2-3 mm to od hrany, případně si k tomu přizpůsobit ten druhý konec, aby to takhle vycházelo. Tak, nyní máme připravené to propojení těch 2 pásků. Opravdu na této části celého projektu si dávajte nejvíc záležet, protože tady nejčastěji vznikají nějaké elektrické problémy, kde potom ledky blikají a blbnou. Takže tohle je opravdu část, kde musí být člověk hodně pečlivý. A nyní si pojďme tyto 2 části připájet k sobě. Připravme si to tak, aby jsme to měli tam, kam to budeme zastrkat, aby se nám to pak dobře spojovalo. Zkontrolujeme si, že nám to všechno pěkně drží a nyní si zasuneme profil do toho tištěného dílu. A teď, aby nám tam ty dráty nepřekážely ve svícení, tak si tam ty dráty takhle nasuneme dovnitř. Dáme si pozor, aby v tom profilu jsme měli prostor i potom na vložení toho difuzoru, asi zhruba takto, aby tam kolem těch stěn ty kabely nebyly. No a nyní si vezmeme difuzor, buď si ho na to nacvakáme, anebo když to jde, tak si ho vložíme takhle krásně do těch jednotlivých kolejniček a takhle si ho můžeme nasunout. Tak, a když máme všechno krásně připravené, jak ten profil tam jde krásně vsunout a nyní už nám nezbývá nic jiného, než si tam dát jenom ten jistící šroubek. Našroubujeme si ho tady do té vložky, do toho inzertu. Tady tento šroubek si dotáhneme jenom lehce, ono to vesměs docela drží v tom vytištěném dílu samo, ale aby jsme měli jenom jistotu, že to nevytáhneme z toho, tak si to tím jenom zajistíme, ale nebudeme to utahovat žádnou silou, ono to stačí opravdu lehce, protože když bychom si to utáhli velkou silou, tak by se nám ta trubice v tom vyhla. Jo? Takže si utáhneme trošku, vidíte, že ten šroubek je opravdu přesně nad to dílkou, trošku si to ještě přitáhneme a nyní máme pevně spojeno. No a dáme si zde poslední část, to je ta koncová krytka. Tu si vezmeme, takhle si to srovnáme. A nyní si tam nasuneme si ji do toho profilu a pak ji tady nacvakneme. A máme nacvaknuto. Vidíte? Krásně. Teďko, pokud jsme zvládli všechny kroky správně, tak bychom měli zapojit do elektřiny a mělo by to běžet.
A vidíme, zapojili jsme do elektřiny, zapli jsme si a výlet se nám přihlásil. Krásně můžeme měnit barvy a vypnout, zapnout. Můžeme si zde třeba zvolit i nějaký efekt, třeba Android. Teď nám jezdí Android. Vidíte, že vy jste měli některé části zrychlené, ale mě to zabilo zhruba 3/4 hodiny, takže myslím si, že se to dá krásně stihnout i za kratší čas, když jste trošku šikovnější než já, takže nemějte obavy a doufám, že vám ten návod na to složení pomohl a pojďme si říct něco na závěr. Úplně poslední věcí, co je potřeba, je shrnout si, co jsme zde dneska vyrobili a k čemu vám to může sloužit. Jak jsme říkali, my máme svůj vlastní firmware, pokud budete mít zájem o náš vlastní firmware, kde máme připravený DMX mod specificky pro použití s Avolites, máme k tomu i personalitu v Avolites, tak nám napište, my vám tento firmware nasdílíme. A pro vás všechny ostatní budeme mít v popisku videa seznam hardwareu, který si můžete nakoupit na to. Bude tam odkaz na všechny tiskové soubory, takže když budete mít někdo zájem si vyrobit, budete mít přesně rozepsané, co potřebujete na výrobu si nakoupit, co si potřebujete stáhnout. Dáme tam i tipy na tiskové profily, nějaký lehký návod, jak to tisknout, aby to bylo pevné a funkční. A pokud nemáte 3D tiskárnu, chtěli byste si nakoupit hardware, ale nemáte si jak vytisknout ty díly, tak nám napište, my máme 3D tiskáren dostatek a můžeme vám díly vytisknout a zaslat. Samozřejmě pokud se vám toto video líbilo, tak budeme hrozně rádi, když dáte odběr, protože budeme určitě na náš kanál dávat další tyto videa. Máte možnost si pustit třeba Prusa Slicer Academy, na které teď pracujeme, máme už mnoho dílů online, takže můžete se zdokonalit v Sliceru. A samozřejmě budeme hrozně rádi, pokud si ty modely stáhnete, všechno dáváme k dispozici zadarmo, tak jako Výlet software je open source pro komunitu, tak i my ty veškeré modely dáváme zadarmo do komunity, tak budeme moc rádi, pokud nás chcete podpořit, můžete dole na odkaze kliknout a můžete nás lehkým příspěvkem podpořit, aby jsme mohli pokračovat ve vývoji těchto trubic a do budoucna mohli implementovat další věci. Určitě, co nás zajímá, co chceme rozšířit, je možnost připojení DMX protokolu kabelem, aby to nebylo bezdrátové, umístit do základny battery pack, aby jsme mohli základnu používat bez elektrického proudu, takže když někde nebude zásuvka, aby jsme mohli využít této základny i bez elektriky. No a dále samozřejmě vylepšovat systém vložení a tak dále, protože časem zjistíme určitě, že to má nějaké lehké nedostatky. No a jestli stále nevíte, k čemu byste mohli tuto trubici využít, tak myslím si, že to může být krásný dekorativní prvek pro vás domů. Můžete si tím udělat ambientní osvětlení doma, anebo případně pokud děláte také eventy, můžete to využít stejně jako my pro osvětlení eventů a krásné ambientní světla. Toto video už teď bylo dosti dlouhé, nebudeme to dále prodlužovat. Pokud se vám nelíbilo něco na tomto videu, určitě nám to napište do komentářů, pokud se máme v čem zlepšit připájení, nebo máte pocit, že bychom mohli lépe tu trubici smontovat, taky nám to určitě napište. Naopak, pokud se vám video líbilo, tak nám určitě dejte like, odebírejte nás, já vám moc krát děkuju za pozornost a těšíme se u dalšího videa.